Seřaďte tyto otázky pádů podle jejich pořadí v české gramatice od nejnižšího k nejvyššímu. Za A s kým s čím, za B koho čeho, za C kdo co, za D komu čemu. Je samozřejmé, že se ještě jednou podíváme na text soutěžního úkolu. Seřaďte tyto otázky pádů podle jejich pořadí v české gramatice od nejnižšího k nejvyššímu. Správná odpověď? Kdo co? Koho čeho? Komu čemu? S kým s čím? Správně odpověděli a vítězem se stala Eva Kokrdová. Jaký je správný počet loupežníků v názvu klasické pohádky o Alibabovi? Za A 10, za B 20, za C 30, za D 40. Teď to bych se nespletla, protože ono to vypadá jednoduše a často se člověk takhle splete na první otázce. Tak si to klidně rozmyslete. Správná odpověď je za A 10. Za A 10 myslíte? Alibaba a 10 loupežníků je to. Já nevím. Ano. Určitě. Určitě. Jste si jistá? Mám to označit. Já se to radši ještě řeknu celý, já mám zvukovou paměť. Alibaba a 20 loupežníků to nejde. Alibaba a 30 to také nejde. Alibaba a 40 to už vůbec ne. Správná odpověď je za A10. Dobře, dejme tedy Ačko. Alibaba. Klasická pohádka. Těch loupežníků bylo... Říkám to nerad, ale 40. Alibaba a 40 loupežníků. Tak zase příště. Zase někdy příště. Až půjdete někdy kolem, tak se stavte. No, zároveň zazněl klakson, takže může vás hřát, že jste druhý člověk, který vypadl na první otázce, jestli tam je co k hřání. Ale byla to samozřejmě záludná otázka. Může se to stát, nic si z toho nedělejte. Škoda, že jsem nedostala nějakou českou pohádku. Tak, není to důvod k žádnému zdrcení. To se prostě stane. Je to všechno hra. Já si s vámi rozloučím. Počkejte tady se mnou.